Proč přestala NASA zkoumat oceány? A co vlastně objevili? Ještě než se dostanu k samotné historii NASA, pojďme se na chvíli zastavit. Nedávno jsem brouzdal internetem a narazil na poněkud podivné video. Jasně se v něm tvrdí, že NASA zkoumala oceány a přestala, jelikož našli něco strašného. Jakožto milovník teorií jsem se chytil na návnadu a začal jsem hledat. Mé bádání vedlo ke zjištění, že NASA samozřejmě nikdy neměla v úmyslu zkoumat vody. Jedinou spojitostí mezi NASA a oceány tak zůstává výpomoc při vývoji satelitů pro NOAA, tedy Národní úřad pro oceány a atmosféru. A teď už k samotnému videu. And lift off of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond. Píše se 29. červenec 1958. 34. prezident Spojených států Dwight Eisenhower usedá za svůj stůl a podepisuje National Aeronautics and Space Act, čímž dává vzniknout novému úřadu pro letectví a vesmír. Začíná zdlouhavá cesta plná zmařených životů, utopených peněz a nenavrátitelného času za dobytím alespoň části z nekonečna vesmíru. NASA jako taková započíná svou funkci 1. října 1958 a ještě téhož roku spouští jeden ze svých nejdůležitějších programů. Mercury byl předurčen k tomu, aby zjistil, zda je lidský život s vesmírným prostorem slučitelný. Necelé 3 roky na to, 5. května 1961, si NASA zapisuje svůj první úspěch. Mise Mercury Redstone 3 s Alanem Shepardem na palubě dosahuje vesmíru po balistické křivce. Shepard se tak stává prvním občanem USA, který kdy spatřil na vlastní oči Zemi z vesmíru. 20. února 1962 vynesl let Mercury Atlas 6 Johna Glenna na oběžnou dráhu Země. Glenn se tak stává prvním Američanem, který obletěl naši domovskou planetu. 17. ledna 1961 zaznívá z oválné pracovny poslední proslov Dwighta Eisenhowera a již 20. ledna se moci chopila nová krev, nejmladší zvolený prezident USA John Fitzgerald Kennedy. Snílek, vizionář a hlavně bojovník za světovou prestiž země, které vládne. I proto 25. května 1961 pronáší k lidu svá slova o důležitosti přistání člověka na měsíci a jeho bezpečném návratu. Začíná nejznámější projekt v historii dobývání vesmíru – Apollo. O misích tohoto projektu jsme již pár videí točili, tudíž pokud chcete vědět více, podívejte se právě na ně. Souběžně s Apollem se rozbíhá i neméně důležitý program Gemini s cílem ověřit reálnost dlouhodobého letu s posádkou, který bude k přistání na měsíci třeba, ale také provést setkání a následné spojení 2 vesmírných lodí a zlepšit metodu vstupu do zemské atmosféry a celkového přistání. Je to malý krok pro člověka, obrovský skok pro lidstvo. Zaznívá 21. července 1969 ve 2 hodiny 56 minut a 15 sekund koordinovaného světového času z úst Neila Armstronga. První člověk otiskl svou stopu na měsíci. Kennedyho přání dostat člověka na přirozenou družici Země do konce 60. let se plní. Samotný Kennedy se však nejdůležitějšího milníku 20. let nedožil. Jeho život byl předčasně ukončen 22. listopadu 1963 v Dallasu. 7. prosince 1972 odstartovalo Apollo 17. Poslední let samostatného programu Apollo.
Měsíc ovšem nebyl jediným cílem NASA. Ještě v roce 1962 odstartovala sonda Mariner 2, která jako první proletěla kolem jiné planety a přinesla nám tak nové poznatky o Venuši. Konec velkého vesmírného závodu velmocí znamenal projekt Apollo Soyuz. Ano, slyšíte správně. Dva obři ve studené válce spojili své vesmírné síly po dohodě Richarda Nixona a Alexeje Kosyginova roku 1972. Apollo se Soyuzem provádělo různé vědecké experimenty, mezi které například patřilo zastínění Soyuzu Apollem, které vedlo k vytvoření umělého zatmění slunce a následnému pořízení fotografií sluneční koróny. 14. května 1973 se uskutečnil start letu Skylab 1, který vynesl na oběžnou dráhu první americkou družicovou základnu Skylab, o které jsme taktéž jedno video točili. O dosažení Marsu se postarali mise Viking 1 a Viking 2, které odstartovaly 20. srpna a 9. září 1975. Úspěšně přistály na povrchu Marsu a pořídili do té doby nejlepší snímky této planety. Taktéž byly vypuštěny sondy Pioneer a Voyager, které dodnes zkoumají vnější planety sluneční soustavy, tedy Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. 5. ledna 1972 byl zahájen program Space Shuttle, který si kladl za cíl vyvinout znovu použitelný vesmírný dopravní prostředek. Prvním raketoplánem, který odstartoval 12. dubna 1981, byl Columbia. Raketoplány se však značně prodražily a jejich vývoj byl opožděn. 28. ledna 1986, přesně 73 sekund po startu, selhalo těsnění raketoplánu Challenger. Došlo k explozi a naprosté zkáze celé posádky, což bylo takovým pomyslným prvním hřebíkem do rakve celého programu. Mezi úspěchy Space Shuttle patří vynesení Hubbleova teleskopu na oběžnou dráhu roku 1990. Od roku 1984 se NASA pustila do vývoje stavby nové vesmírné stanice Freedom. Její vypuštění bylo naplánováno na rok 1992, avšak projekt se podobně jako raketoplány prodražil a opozdil natolik, že se Američané roku 1991 obrací na evropskou ESA, japonskou JAXA a kanadskou CSA, později i na ruský Roskosmos a začíná tak vznikat Mezinárodní vesmírná stanice. Jejíž první modul pod jménem Zarya byl vynesen 20. listopadu 1998. Ambice NASA však sahají i k rudé planetě. Již v roce 1997 zde přistalo vozítko Sojourner a na oběžnou dráhu byla uvedena družice MGS. O 4 roky později se přidává i družice Odyssey, předurčena ke zkoumání stop po bývalé vulkanické aktivitě a vodě. 6. srpna 2012 dosedá na povrch věčné pouště vozítko Curiosity. Jehož cílem bylo zjistit, zdali mohl na Marsu v minulosti existovat život. Ani nyní nezahálíme. V roce 2021 dosáhl povrchu rover Perseverance a společně s ním i Ingenuity, první helikoptéra schopná operovat na mimozemském povrchu. V lednu roku 2004 vytyčil prezident Bush za cíl vyvinout dokonalejší generace prostředků, kterými se dostáváme do vesmíru. Tím započal program Constellation. Pod jehož křídly se začaly vyvíjet nosné rakety Ares 1 a Ares 5, kosmická loď Orion a lunární přistávací modul Altair. A jak už tomu tak bývá, ani tento program se neobešel bez potíží, až byl nakonec na jaře 2010 vyškrtnut ze státních rozpočtů. Z programu tak zbyl jen Orion, který byl přejmenován na MPCV. Vývoj nosných raket Ares byl nahrazen vývojem těžkého nosiče SLS. Právě SLS s kabinou Orion měli po několika desetiletích vrátit člověka na měsíc do roku 2024, tedy alespoň v to projekt Artemis věřil.
Dnes již víme, že se na přirozenou zemskou družici podíváme opět nejdříve v roce 2025. I pro tento cíl si NASA zvolila cestu spolupráce a v dubnu 2021 uzavírá kontrakt se společností SpaceX na zajištění jednoho bezpilotního a jednoho pilotovaného lunárního přistání prostřednictvím lodi Starship. 16. listopadu 2022 úspěšně odstartoval po drobném zpoždění bezpilotní let Artemis 1. Taktéž návrat byl úspěšný. Artemis 2 by měl s posádkou obletět měsíc a vrátit se na Zem v květnu 2024. Lunární přistání by měla v budoucnu zjednodušit plánovaná mezinárodní stanice Gateway, která bude umístěna právě poblíž měsíce a má být nejen branou tam, ale také do hlubokého vesmíru. Posledním úspěchem NASA, který si dnes představíme, je nedávné vynesení 25 let připravovaného Webova vesmírného teleskopu. Stalo se tak 25. prosince 2021. Webb byl předurčen k nahrazení Hubbleova teleskopu, avšak dnes můžeme pozorovat i skvělé výsledky jejich vzájemné spolupráce. Jelikož těch úspěchů a neúspěchů bylo a ještě bude poměrně dost, pokusil jsem se vybrat jen ty nejdůležitější a nejzajímavější. Tudíž, jestli vám nějaký program v přehledu chyběl, nebojte se o něj podělit dole v komentářích. Ode mě to bude již vše. Nezapomeňte dát like a odběr se zvonečkem. Sdílení nám neskutečně pomůže a můžete taktéž navštívit naše ostatní sociální sítě, například Instagram, nebo se připojit ke komunitě na našem Discordu. Děkujeme, že jste s námi, vaši zvědaví.